Ahoj Broňa, Skyrim budu pokračovat ve svém lovu mamutů okolo Bílého průsmyku. Vím, že jsem se poslední díval, kolikátýho je, ale nepodíval jsem se, kolik je hodin. Jestli už se bude stmívat nebo ne. Už je 5 odpoledne. Ještě rychlýho šlofíka. Těsně vedle. Samozřejmě, že ne. Lidie, já tu bydlím. I am your sword and your shield. Jsi hlavně strašně otravná. Vyhodím jenom ty nejtěžší věci. Nebo respektive jenom ty věci tady odsud. Já mám u sebe ten neobvyklý drahokam. Spoustu dalšího sajrajtu. Ale. Ještě nejsem úplně. Ještě mám na sobě zhruba 30 kilo, nebo liber, nebo v čem to vážej, ale to nevá. Do táboru Stojatého potoka. Budu chtít určitě. Neutuchající sílu. To nic, to jenom větříček. Nějaký mák. Ouč, nějaký mák.
ještě bych měl mít jeden kámen duše. Vyčkejte, můj vlk se zase zamotal do kabelu. Tak. Vymotané ještě, že se to nestalo v průběhu boje. Tady. Beru všechno. A toho mága jsem sejmul. Tady nahoře byly nějaký šípy, ale to podle mě budou železný. Mága jsem sejmul tady. Jinak tady tuším, že nikde nic zajímavého nebylo. Takže hurá dovnitř. Ještě to teda zkontroluju. Budu muset dobít. Tak budu muset dobít. Když jsem tady byl naposled, tak jsem dostal slušnou čočku. Věci se změnily, teda především moje výzbroj. Já mám vlastně neutuchající sílu, že? Po železe se podívám zas, až to tady vyčistím. Dřív ne. Já už vlastně klíč odsud mám. Když už jsem tady byl posledně, tak jsem získal klíč. Ten mák, kdybych ho sejmul jako prvního, vůbec bych se nezlobil. Přestaňte se. Jo, to se ti jen zdálo, přesně tak. Nebo se sem sejmul? Asi jo. Jakož mě tady ještě jenom ten mák, ten druhý bandita. Ani tolik ne. Hotovo! Jaký to byl poslední problém? Odsud se přišel. Jo, tady si budu muset hlavně pamatovat, abych nevycházel tím druhým koncem. Jak je po mně. Tohle se neobnovilo? No se to neobnovilo. Shit. No. To mě naštvalo, já se budu muset podívat, jestli se neobnovuje, tak... No co, aspoň jsem to tady vyčistil.
To mohlo být dobrý na zvedání. Na zvedání kovářství potom taková spousta železa. No a jak se pak na železo vydám jinam. Se pak vydám na železo do dolů, kde vím, že se obnovujou, no, tohle naštve. Si proto se neobnovuje životu tolik. Aby sem pak stačilo chodit. No, aspoň odsedí bude slušná kořist. Pytle prohledávat nebudu, na to kašlu. Aspoň odsud bude nějaká kořist. Jo, to je ten mák. Štěstí dolů je tu spoustu, takže když by byl problém, tak já se pak vydám třeba i na znovu pro tu adulárovou, aspoň tohle tu je, znovu pro tu adulárovou rudu na dělání elfský zbroj a budu dělat elfskou zbroj. Cokoliv, co mě zvedne kování, se bude hodit. Kolik jsem přetížený, to bych mohl vzít. A zbytek jsem vyložil z cechu, ale tohle jsem si nechal právě tady na tu situaci. A tohle nasere. No nic, kořist bude aspoň. Takže tady to je vymlácený. Prostě nic. Tak podívám, jestli se obnovuje nebo neobnovuje. Postoupil jsem už nebo ještě ne? Těsně. Můžu vyložit doma, protože jsem samozřejmě přetížený už. Zase vyložím prostě jen tak cvičně narychlo, nebudu se třeba probírat lektvarama, já nevím čím všim ještě tady. Za stolik nevážej. Vyložím jen to, co opravdu vím, že můžu vyložit v klidu všechno.
a budu pokračovat dál na západ. Co já jsem to sem dal? Určitě ne železnou rudu. Teda když pospíchám. Šupiny, ruda, ingot, úseň, proužek, kožešina, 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 úseň, kůže, kožešina, kůže, kožešina, ingot, ruda, úseň, ruda, adulár, kožešina, ruda, ingot, ruda. Mě zajímalo. Obří kameny mám u sebe. Něco jsem tam dal. Zlato, šperhák, černý kámen duší. Ne. Nahrávám to, já se pak podívám. Tebe si taky, ne, ajďa, paďa. Další náhrdelník, který nebudu muset dělat, výborně. Pak budu dělat stříbro, budu moct stříbro utrácet za lepší věci. Zatížení 153, zbytek nebudu řešit, jak jsem říkal. Protože pospíchám, tak zřejmě na všechno zapomínám. No, mohl bych to stihnout. Ještě za světla. Mohl bych. Pa, pa. Motýl, ale tady ho lovit nebudu. Jsem poblíž těch banditů. Černý kameny duše nemám, tak co se s nima tady babrat. Thank you.
Se furt myslím, že tam dostřelím a ono nic. Ten zas na tolik věcí nepotřebuju. Tady jsou. Že mám 3 metry před sebou lišku, ne? Takže v příštím díle další mamuti.